Takže zdravím všechny lidi, jdeme na další dílo Happy Wheels. A jak si můžete všimnout, tak hned první věc, která tady je, je Pogo Fight po dlouhé době. Já mám pocit, že hraju Pogo Fight se úplně v každém díle. Ne! Ty jsi taková. OK, každopádně, pojďme zpátky do akcičky, protože můžete mi vysvětlit, proč teda dělám si srandu. Já jsem myslel, že jsem zase umřel. Ne, žádný píchnutí. Ne, moje čepička! Počkat, musím ji nasadit zpátky. OK, ta se nepůjde, že? Dobrá, bratr Justina Bieber. Wow, to je tak strašně. Co si zasloužil? Otec Justina Biebera. Ježíš Maria, co tenhle týpek proti němu má? Ne, já si myslím, že v tenhle moment už si to z toho lidi jen tak dělají srandu, protože to bylo strašně dlouho populární z toho dělat takhle. Já ani nevím. Jo, neptejte se mě, já tady nejsem ten expert. I když bych měl, já chápu s tím, kolik vydávám Happy Wheelsu. Jeho druhý otec. Dobrá, ne. Přímo do hlavy. Já reálně ani nechápu, proč se tak snažím moc tady tohle vyhrát, že to stejně všechno to stejný. Dobrý. No jo, zaslouženo. OK, tak jo, co tady ještě máme? Tohle je jeho otec, teda jeho děda. OK, to je zajímavé. Já se tě moc omlouvám. To jsem nechtěl, tohle je jeho bratránek. A já teďka jsem schytal asi tu nejhorší ranu. V té pohodě. Ježiši, ne, mě to slepilo nohy. Mě to slepilo, počkej, co to vůbec? Ta sekirka. Dobrý. Můžete mi to vysvětlit? Proč mám takovou smůlu? Já se toho musím zbavit, lidi. Já vím, že vy si teďka z toho děláte srandu. Můj bože, ono to nehloubit. Počkej. Dobrý. Osvobozen. Tak nic. Přežít číslo jedna. To jsem já, že nejspíš. Můj bože. Ale bude asi hodně těžký. Počkej, já to musím odhodit. Běž pryč. Já nevím, co s tím mám dělat. Ty jeden malej parchanté. Počkat, já to chápu, já to prostě musím odhodit, dokud to půjde, takže takhle. OK, to taky nevyšlo, dobrý, pozor. Tak nic, prostě to musí lepit na tu hlavu. Víte co? What? Dobře, jak dlouho to musím přežít? Já tě mám, ty jeden malej parchanté, ty si myslíš, že já přestanu? No, kam vůbec tímhle mám mít, já vůbec nevím teďka. Jasný, aktivuje se to, až jsem na zemi, že já nemůžu vůbec tím nic dělat. What? Já jsem přežil! Cože? Já jsem bůh! Hustej bůh! Okay, já nechci nic říkat, ale mám pocit, že mám trošičku větší problémy. Nevím, jestli je to mojí váhou, ale nemůžu se dostat nahoru! Tak jo, já tě otlačím, tyjo. Ty si myslíš, že já se zdám? To je ono, tohle je moje území, nikdo mě ho nebude brát, tak ješ! Máš za to! Ty jsi hubenej! Dobrá, máme tady další loop swing, tentokrát mění barvy. Na to máme si dávat pozor. OK, dobrá, tak jo, půjdeme tady dolů. Já vůbec ani nevím, co tady tohle mám čekat. Co? Danny Rap zase. To je ten týpek, co dělá úplně všechno. Mám pocit, že to je jediný člověk, co tady pravidelně vydává vždycky nějaký Happy Wheels epizody. Dobrá, každopádně půjdeme dál. Můj bože, co mám dělat s tímhle? Dobrý, já tam totiž musím jako. To je lano. Ježiš, OK. Dobrá, to nevím, jestli jsem úplně vydal. Ne. Družičko, musíš mě teďka držet. Nesmíš neselhat. Dobrý, to je v pohodě. Potřebujeme jednou vidět do ruku, abychom tady tohle dali, nemusíte se bát. Dobrá, tak jo, co bude teďka vůbec dalšího? OK, dobře. Pozor. Dal jsem to. Yes, nemám si ani jednu ruku a ztrácím hlas, ale to je úplně jedno. Super epický battle run. Tak to jsem zvědav, co tohle vypadne. Opatrně. Vypadá to z platičky, to trochu horší. To má být voda, vůbec ani co to znamená, ale ty mi zase si to podělal. Můj bože, proč vůbec s tebou tady jsem? Co vůbec strávím čas? Ty myslíš, že on dvojitou, že jsem hotový to otec, tak tě mám rád. Ne, buď pozitivní, jo. Už nemáš hlavu, ty jsi stejně nikdy neměl, jo. Ty myslíš, že ty jedničky máš zadarmo? Víš, kolik milionů do tebe musím spát? Nebo respektive do tvých učitelů. Seděláš sakra s tou hlavou. OK, opatrně. To máš to, že podáš ten Fortnite. Ne, ty jsi slousnul, nás to ani neudrží. On je to fakt těžký, ono se to nezdá, ale vy totiž musíte, dobře, ty mi, dobrý, pohodě kámo, pohodě, jo, ty nemáš hlavu. Dobrá, tohle je další pogo, akorát s tím, že asi se to, já vůbec, dobrý. Pogo fight, ty já miluju, rozhodně nehrajeme 10x za každou epizodu, to máš za to, nemáš mít sakra nůž. Je to nebezpečný. Dobrá, pozor. Dobrý. OK, v pohodě. Tak jo, já tě tady pustím, jo, tady je místo pro dva, nemusí se bát. What? Co to má znamenat, sakra? Kamu, budeš se muset jo, přesně tak, počkej, víš co? Já ti trochu pomůžu, OK? Ti trochu, tak.
Wow, wow! Je, ne, můj ananas, zrovna chtěl sežrát chudák ananas, to si to nezasloužil. Jako mám fakt chuť tyka na ananas, když o tom jsem myšlel, možná se ještě budu koupit. Dobrý. Tak. Okej. Okay. Ježíš, ne, sekirku, ne. Jetpack, akorát tentokrát jsme, what? Ve vesmíru. Jestli to někoho zajímá, wow. Okej. Okay. Ježišmarja. To mě hodně rychle sundalo tu hlavu. To mě úplně zmizla. Mýho těla, pro boha. To je hrozný. Dobrý, musím se tady připravit na to, že se to bude. No tak, zase, co máte furt s tou hlavou? Tak já musím být totiž trochu ještě níž, protože já vím, že ta tolerance v mý hlavě je podstatně nižší. No, yes! Dobrý, to už je jedno, co se tam stalo. Vyhrál jsem, to je důležitý. Dobrá, co je vůbec tady tohle? Ježíš, pro boha, tady těch mečů je trochu víc. Ne, to nejsou meče, to je taková ta věc, co mě... Zimža Trodos, dobrá, what? Cože? Co to mělo znamenat, ale, ach, dobře. Nemožný jetrun, kamo, okej, s bojem tebe. S bojem. Konečně, Nemožný jetrun, co to jmenuje. Jo, Jigapo. Wow, okej, machana Jigapoula, je to každý den bráko. Wow, okej, pozor. Dá, už nemám ani jednu ruku, ale to vůbec k čemu nevadí. Ale k čemu je vůbec potřebuji? Justin Bieber, ježišmarja. What? To byli friendly, nebojte. Tebe, musíš jít pryč. Okej, okay, tatínek musí jít do práce. Myslím, že si tohle nechápeš, ale musím nakrmit tohle rodinu. Ono je to fakt těžký. Ono se to nezdá. Ono těch jetpacků je tady, tak to je blbý. Jakmile se takhle jeden na vás, takhle v tom ve vás zasechne, tak už to končíte. Ne, ještě 3 trysky tady jsou. Okej, to bude easy. Wow. Dobrá, Justin Bieber, na to si musíme dávat pozor, ten je hodně těžký. Ne. Tak jo, to nemám šanci. Mini levely, what? Ne, Timmy. To se sakra stalo, Timmy. Wow, Karen, bereme rychlost, pěkně. Počkej, já to vidím, tady tohle je geniální, protože tady jsem schopen potom nabrat tu rychlost. Ok, možná ne, že? Tak jo, Timmy. Neboj, budu s tebe bojovat. Ježišmarja, Timmy, já jsem normálně umřel teďka málem, uvědomuji si to? Ježišmarja, co to bylo? Ok, Timmy, se to je, teď jinak vyhraje tuhle hru. Ne, dobrý. Dobrý, tak jo, další, good. What? Co to bylo? Jak to? Ne, něco jsem tady ztratil. Dobrý, ok, dobrá, jo, to byly totiž ty silnější rakety. Aha, dobrá, co mám být tady tohle? Wow, ne, tohle je tak brutálně těžký level. 100% nemožné, ty jsou vždycky tak strašně originální. Dobrá, tak jo, tohle je, hodně 100% nemožné. To jsem hodně zvědav, jak z tohohle, kam mě to odstřelilo? Co? Ne? To nebylo podle plánu. Tohle nemám šance dát, tohle prostě nejde. Tohle není jako některý ty impossible, co v pohodě, ale uvědomujete si, já se nemám ani jak trfit do té dírky. Opatrně, dobrý, tak jo. Tak. Není to tady bezpečné, běž zpátky. Dobrá, tak jo, já jdu zpátky, teda vůbec nevím teda kam padám, ale... tam jsem asi neměl padat, co? Myslím si, že to musím přeskočit? To ne. To je blbost, to nejde přeskočit, to je moc... Tady musím fakt hodně opatrně, wow! Dobrá, to jsem trochu nedal. Ne. To se nestane. Dobrá, uděláme tady takovou rybičku. Tak. Dobrý. Ježíš, tak tohle není dobrý. Co to pro boha bylo? Ježíš, co? Ještě tenhle týpek do toho. Mě ty levely tak frustrujou. Black and yellow. Wow. Jasně, já se tady musím odpálit k vítězství. Dobrá, tohle mi stane tak těžký. I když já nevím, jestli říkám tu správnou věc. Opatrně, co je tady vůbec dole. Tak tam určitě nemůžu. No tak, já se tam musím dostat. No tak. Jsem skoro byl, yes, pojď, jo, mám to, alfa samec, nemožný skok, wow, okej, já to chápu, no, to bude hodně zajímavé, já přemýšlím, že si vůbec jako reálně se tam můžu dostat, jestli to jako fyzicky možný, žmare, viděli jste ty nožíky, mě moc jako nedali jako pozitivního do života, proba, to je moje bota, to je moje noha, nejenom bota, wow, okej, dobrá, nejsem si úplně jistý. Mám pocit, že toho ketchupu je tady trošičku víc tentokrát. Jo. Toho si nevšímejte. Mě zajímá, jestli to reálně jde za tady tohle.
O! Okej, okay, dobře. Tak to jsem teda nečekal. Ok, když máte tohle video, bude oficiálně ještě, takže díky moc, že jste se dívali, jestli vám to líbilo, nebo jestli byste chtěli mít víc budoucnosti, určitě like, video, určitě nezapomeňte hodit odběr na tomhle kanále. Ale ještě díky, že jste vydrželi a budu se vydat na dalšího videa. Vydatím.